Architekt barandovských ateliérů ukázal Karlu Hašlerovi fotku své neteře a bylo jasno. Malá Jitka se stala hvězdou dnes legendárního filmu podle románu Boženy Němcové Babička s Terezí Brzkovou hlavní roli. A ona je dnes tak jediná žijící herečka, vůbec člověk právě ze snímku, který každý zná. V jakých filmech pak hrála a čím se dál živila? I na to mi snad face to face odpoví můj dnešní vzácný host. Adélka z Babičky, paní Jitka Viktorinová. Krásný den. Dobrý den. Já jsem moc rád, že jste přijala pozvání, protože já babičku jako film, příběh miluju a e, je to legendární věc, kterou už nic nepřekoná. Letos uplyne 84 let od natočení. E, vy jste vlastně úplně poslední žijící človíček z toho filmu. Jaký je to, paní Jitko, pocit? No. Vypadáte krásně, vypadáte luxusně. Ale... Jste velká dáma. Ne, já mám ten dojem, že. Jo, jo, jo. Si dobře nevidíte. Vidím. Stáří mě doběhlo. To každého, ale u vás je to neuvěřitelné. No. Když se neurazíte, ano. Můžu pro, můžeme prozradit vašimi ústy, kolik vám je let? No, letos v září mi bude 89. Proto říkám, vypadáte úplně báječně. Jenom pro to srovnání, právě proto, že aby jsme si uvědomili, kolik je to let, jak vzpomínáte vůbec, nebo uvědomujete si tu chvíli, kdy vám váš strýc nebo někdo oznámil, budeš hrát ve filmu? Velmi dobře uvědomuju. Já jsem byla ve Frýdlantě na to stravicí u dědečka, u babičky na prázdně, no na prázdně, takže jsem nechodila do školy. A zkrátka do druhého dne jsme potřebovali být v Praze, mm -hmm. protože pan Hašler potřeboval, abych se mu ukázala. Takže my jsme rychlíkem jeli do Prahy. No samozřejmě jako tehdy ještě čtyřletá, ale během filmování potom na premiéře už jsem byla pětiletá. Mm -hmm. Tak uh, mě maminka teda vysvětlovala, že proto mě zbudili a proto jedeme rychle do Prahy, že budu filmovat. No, tak bylo v pohodě. No a pak, když jsme přišli k panu Hašlerovi, tak on jako tak dost jako na mě udařil. Co tady chceš, jako holčičko? Já jsem říká, no a vy to nevíte, já jdu filmovat. <laughs> tak to je ona, tak tohle beru. <laughs> Zatěžkávací zkouška taková. <laughs> pak jsem dělala samozřejmě hlasové zkoušky. Mm -hmm. mm -hmm. Já jsem vyrůstala mezi dospělými, takže já jsem problémy jako s mluvením Neměla. Neměla. Ne. Mm -hmm. Já jsem se naučila až v první třídě, že se dá šišla, tam moc se mi to líbilo. Jo, už tak. <laughs> ale zakázali mi to doma. <laughs> Pro každé dítě, které asi stojí před kamerou jako dítě, jako dětská herecká hvězda, je to asi zážitek dobrodružství, ale přeci jenom před těmi 84 lety to bylo jiné. Vzpomínáte na ten první natáčecí den a kde byl? Nebo na ty první dny? Protože část se točila na Bělidle, ale část byla v Ateliéru. Že? Ano. Hmm. Ono se začalo natáčet ve Ratibořicích. A jako první byly eh, ty útěky a úprky z toho kopce dolů naproti proti Babičce. Za... Jo, jo. No a to se několikrát opakovalo. A ze začátku, když mě nějak papež ved, <laughs> tak byl rychlejší. Samozřejmě byl devítiletý a jsem byla menší. Jako bráška, že jo? Ano, takže jsem nejela, ne, neutíkala po nožičkách, ale zkrátka vezla jsem se po jiné části těla. No ale pak jsem běžela s barunkou, pak jsem běžela i sama. A pak jsem byla nadšená, že jsem to seběhla, konečně sama naprosto v pořádku, no tak to jsem se chválila já sama sebe. No a pak na premiéře jsem viděla, že tam vybrali právě to, jak teda... Jedete potom za hmm. A to bylo tak prostě <laughs> Do dnes. No, ale já jsem to tehdy nechápala, mě to v podstatě jako moc mrzelo. Jo, teda. Jo. <laughs> <laughs> a vidíte, to byla ta nejlepší scéna z té části. Ale vy jste potom točili i v ateliéru, Ani. dokonce i ten dvůr, což si málo kdo divák uvědomí, že část toho dvora není tam, ale eh, asi z toho důvodu, že tehdy se ne tak kvalitě dokázalo točit venku kvůli zvuku, že jo. Hmm, hmm, Byl to pro vás zážitek jednak ten exteriér a potom ten ateliér, přece jenom ty kulisy? No všecko pro mě bylo jako nové, že tak. A i vnitřek té chaloupky byl v ateliéru asi, že já bych řekla, ono se natáčelo pak v Barandově a někde mm -hmm. i v Hoctivařině, které mm -hmm. scény, mm -hmm. že různě se natáčelo. Mm -hmm. Ale <coughs> vládla tam taková, bych řekla, pohoda. Jo? On, pan Hašler, jako to ono to taky nebylo jednoduché, vždycky s tím štábem dětí, jak smetí, kromě nás dětí, jako vnoučat, babičky, tam byly ještě ty děti od Kudrnavěc. mlinářů uhum. a ještě ty další, co zase si chodili hrát s mlinářskými dětmi. Takže s tím letím kolektivem těch dětí asi to nebylo nejjednodušší, ale řekla bych, že ten pan Hašler to dovedl, zpíval s náma, povídal si s náma v těch mezičasech, Filmování, pan že? Karel Hašler tam měl jakou pozici? On tam měl na starosti... E, pan Hašler byl jako e, poradce, poradce. režiséra, mm -hmm. ale v podstatě bych řekla, že byl režisérem, protože dost jako se dalo na něho a on určoval, co a jak asi mm -hmm. bude. No. A pan Čáp, František? Ten byl režisér a ten byl taky vel... Já bych řekla, že jsem tam nenarazila na někoho, kdo by nebyl vstřícný. Hmm. Já jsem šla takzvaně jako z ručky do ručky. Jasně, rostomilé děvčátko. Mně jako někdo nic zlého nedělal. Jaký bylo setkání s Terezí Brzkovou, s babičkou? Babička byla, v podstatě se chovala jako babička. Jo? I mimo, mimo natáčky? I mimo nahrávání, ano. Hmm. To je jako... Já si vzpomínám, že to byla jako taková pohodička. No, hmm. jí bylo v té době 65, paní Brzkový, když to točila. Ona byla poměrně... Poměrně relativně mladá, mladá. i když příběh babičky zachycuje babičku ještě mladší, že, když přišla na starý bylidlo. A e, co Barunka, protože Nataša Tánská zemřela před deseti lety teprve. A tam by, byli Jako stali jste se kamarádkami v podstatě. Ale já si myslím, že ano, ona byla vlastně jako z těch dětí, těch noučat nejstarší. Jak, ne, že bych si to pamatovala hmm. všecko jako díky tatínkovi, který mi koupil památník a sbíral fotografie, které dával Lucerna na film a to, co vytiskli v tisku tak mně se to jako vypráví, protože vlastně... Máte všechno když, zachycené. Stačí se na to podívat a už si vzpomenu a připomenu si, jak to bylo. Takže vím, že Nataša Tánská jednou, myslím, že ji zpovídala pana, paní Kovaříková, taky jsem vlastně s ní mluvila hmm. jednou, tak tam Nataša Tánská říkala, že jeden z těch chlapců, byl pan vinklář, ale asi to nebyl. Ale mm. tím pádem ona říkala, že všechny materiály ztratila. Mm. Takže ona ta paměť samozřejmě jako není stoprocentní mm. celý mm. život, jako člověk přece jenom něco pozapomíná, ale já teda díky tomu, co mám, <laughs> tak vlastně z tomhle ohledu jako vím kdo to byl hmm. Ano tu pohodu si pamatuju. E, vlastně Světla Svozilová Karel Třešňák vám hrali rodiče. A jenom připomenu, že pan Hašler e, rok a půl po e, té e, skončil v koncentračním táboře, kde bohužel zemřel, ale osudy nebyly úplně veselý, protože Světla Svozilová byla herečka, která bohužel, byť byla skvělá herečka, tak její pověst nebyla úplně kvalitní, protože se mimo jiné zapsala i nechválně do procesu s Jiřinou Štěpničkovou, která podepsala žádost o trest smrti a potom bohužel, jako už těžká alkoholička, se prý zabila na schodech, zemřela, zemřela poměrně, poměrně mladá, bylo jí 63 let, Hmm. A máte vy z toho natáčení nějaký zážitek, na který nikdy nezapomenete? Něco takového, co vám fakt utkvělo jako tomu dítěti v paměti? Hmm. Takový to, když jsem se o něco přela. Aha. Já se pamatuju, že pan Pištěk chtěl na mě, abych řekla: Naše lomenice je ze všech lomenic nejlomenicovatější. No. Otázka. Hravě. No, jenomže, když jsem to odříkala, tak řekli špatně. No tak to mě zarazilo, že to se mi nelíbilo. Horko těžko mě přesvědčovali, že jsem herečka. A že když řeknou, že to musím říct špatně, takže to musím říct špatně. Mm -hmm. Trvalo to. Já se pamatuju, že jsem s nima přímo bojovala. Že jsem prosazovala, když to umím. Tak to řeknu správně. Co, Takže jak, čím, vás to jsem... čím vás museli uplatit? Čím vás museli uplatit, aby to řekla špatně. Já nevím, to už se nepamatuju. Takže to vím, že, že jako na tu chvíli si pamatuju, že to jsem prosazovala. Pak jsem prosazovala, měla jsem dva kostýmy. Měla jsem takový ten kytičkovi červenou, kytičkovanou, že jo, jako šaty, zástěrku. A pak jsem měla další, když jsme šli k paní kněžně. No samozřejmě, že se mi ty taftové k paní kněžně moc líbily, tak bych jej byla jako chtěla stále, no tak mi vysvětlili, že ne. A že jenom když tam bude paní kněžna. Mm -hmm. No tak jsem to vzala, to zase jsem byla poslušná, Jenže jsme filmovali taky na Ratibořickém tom... Zámku? zámku? Ne, zámečku, v tom pavilonu takovým. No, no, no. no. Hmm? A tam jsme se setkali s paní kněžnou, která přijela. A já jsem prohlásila, je tady paní kněžna, já potřebuju ty jiné šaty. Než mě přesvědčili, že tedy ne, že paní kněžna náhodou přijela, takže to neplatí, co mi řekli. Aha. Tak jako na tyhle ty věci si pamatujete. Máte ještě tu výhodu, že vy to natáčení znáte v barvách, včetně těch šatů, ale my to všechno známe černobílé, protože ten film byl černobílé. Takže ono to natáčení bylo velmi barevné, navíc to bylo jaro-léto, nebo lehký podzim. Ano. Vy jste se potom setkávala s některými těmi lidmi, ještě byli jste nějak v kontaktu po tom natáčení nebo psali jste si třeba? Ne, řekla bych, že jsem byla příliš malá, aby mě zvali jako kamarádku, že o hmm. kterou by si popovídali. Jako. A ani později třeba jste se s Natašou Tánskou nebo s někým nepotkávali? Neměla jsem, neměla hmm. jsem. Zkrátka tatínek se znovu oženil, měla jsem doma tři malé sourozence a tak nějak ten život plynul dál a už jsem jako... Ale vy jste se objevila asi ve dvou nebo ve třech filmech Ano, ještě. já jsem byla pak ve filmu Pro kamaráda, pak ještě Pantáta bez Bezhoušek. Mm -hmm. Tohle je mi líto, že se do těch filmů teď vůbec jako nevrací. Ten byl taky hezký, pak ještě host do domu. Mm -hmm. To už byla jako menší rolička, to bylo ve 42. Mm -hmm. A tím tím to skončilo, protože. Vlastně uh, taková malá legenda, když ještě, ještě vrátím k babičce, tak říká, nebo je, mi to říkala Helena Růžičková, že jako malá hrála jedno z těch Kudrnovic dětí, jako Helenka Málková. Vybavujete si? Nebo to byl takový chaos? Hmm. Asi spíš, že jo. jí byly hmm. tehdy taky čtyři roky. My jsme vlastně s těmi dětmi dalšími nepřišli za tolik do styku při hmm. tom filmování. Jedině, když se filmovalo jako v té mlínici, kde ty hmm. ten krchňavý tam sjel do té mouky. Hmm. <laughs> hmm. Takže jsme s nimi nepřišli tak do styku. Během přestávek jsme si někde hráli, ale. Nevím, ne v... byla jsem příliš malá, abych řekla. Když dneska běží babička, zapnete si ji, koukáte na ní. Ale ano. Jo. Hmm, vlastně si, si tím i připomínáte to mládí, to dětství. Někam, kdo se dneska může podívat na to, jak vypadal, jak se pohyboval, když byl malinký. Když byl malý. Hmm. Vy jste pak hrála teda ještě v pár filmech a vy jste říkala, že pak se tatínek znovu oženil, vaši se rozvedli. A kde, jestli se můžu zeptat, skončil osud vaší maminky, pravé maminky? No, moje maminka si našla jiného mm -hmm. a upravdě řečeno nestála o mě. Mm. Neměla zájem, že by si tatínek mě jako vysoudil velmi lekce. A byli jste pak s maminkou, vlastní maminkou v kontaktu ještě? Potom? Byli jsme, samozřejmě ten soud určil tehdy, že si mě nějak na nějaké víkendy jako vyzvedávala. Ale pak jsme vlastně spolu víc mluvili, až když jsem byla skutečně veliká, kdy ona už byla starší. Ale zase ono to bylo tak, tatínek jako důstojník se mohl ženit teda nějak po třiceti až. Mm. No a když už si teda tak dlouho čekal, no tak si vybral šestnáctku. Já mamince bylo šestnáct, když se brali. aha. Já jsem se pak v devatenácti narodila, zřejmě se měla jako zachránit možná. Vztah. Ten mm. vztah, ale asi se to nepovedlo, na si, no. Nedivem se, tatínek byl letec. Hmm. Tu byl v Chebu, tu byl v Olomouci, tu byl na Moravě někde, v hranicích a podobně. Čili on často nebyl doma. A maminka pak měla ještě novou rodinu, nebo už se nevdala? Měla další dceru, uh -huh. takže mám další sestru. Stále, stále se potkáváte. Ano. To je dobře. Ano, s tou s tou se normálně bavíme, ano. A když jste říkala, že jste se potom později bavili, už když jste byla dospělá s vlastní maminkou, tak projevila nějakou lítost? Bylo jí to líto, že vás vlastně opustila vlastní dceru? Ne, já bych řekla, že že by moc nějak litovala, ne, ale říkala, no pochopně, byla jsem strašně mladá. Hmm. Chápala se mě, když bylo 16. Hmm ani náhodou bych nepomýšlela. Měla jsem co dělat se studiem, se sportem, protože jsem jako ráda cvičila a chodila jsem napřed na balet, pak jsem chodila cvičit do Sokola, pak zase Sokol zakázali. Čili neustále jsem byla v pohybu. Hmm. A vaše nová maminka, tedy, kterou si vzala tatínek, tak jaké jste měli vztahy? Já bych řekla, že se strašně snažila. jako obdivuju na ní to, že vlastně se vdala a už měla holčinu šestiletou. Mm. Že no. mm. Takže když jsem pak byla velká, tak jsem si řekla, no teď to byla vlastně oběť, že, mm. kterou dělala, ale. I když pak byli ti sourozenci další, ona se tak snažila, ale úplně se snažila, mm. aby byla stoprocentně ke všem jako... Spravedlivá. Spravedlivá. Mm -hmm. Celý život jako. Ale byla jako rázná a kam, no tak tatínek je plukovník, ale maminka je generál. Jo, <laughs> jo takhle jste to, to měli. Vy jste potom už se k filmu nevrátila, ne. A celý svůj uh, život jste se věnovala dětem, kantořině, učila jste, ředitelovala jste. A co mě velmi zaujalo, dělala jste i školní inspektorku, které se mnozí učitelé učitelky vždycky obávali. Že jo? Tak jaká jste byla? Učitelka, ředitelka, inspektorka? <laughs> tak jako učitelka jsem byla ráda, protože jsem vždycky se snažila, aby tu matematiku měli ty hodiny trošku jako se smíchem, radostnější. Taková škola hrou trochu. Ano, mm -hmm. takže to jako mě bavilo. Jako zástupkyně to bylo to nejlepší, protože člověk organizoval jako chod školy, suplování a měl mnohé na starosti, ale nezodpovídal. Mm -hmm. Jako ředitelka, jsem si řekla, no tak to je to nejhorší, co mě mohla potkat, protože k dětem jsem se dostala u vás k asi pět hodin týdně. Mm. No to jsem si moc teda nepomohla. A k dětem jsem se nedostala, ale jako co se týče dát dohromady kolektiv jako pracovníků školy a ostatních, to se mi celkem si myslím dařilo. Mm. Neměla jsem nějaké jako velké problémy na škole, až teda na školníka. Jo, vás štval? No, byl, byl takový své a zkrátka dělal věci, které by dělat neměl, takže mm. musel opustit jako zaměstnání, no, tak to, to nebylo příjemné. A jako inspektorka jsem si zvolila ne inspekční oddělení, ale pedagogické. Takže jsem měla na starosti školy v přírodě, branou výchovu, dětská hřiště, že jo, školní hřiště, a čili volba povolání vojenská a podobně. Čili jsem jako nechtěla chodit na ty inspekce do škol, to nebylo moje, ale pracovala jsem na těchto těch akcích, takže do škol jsem se dostala, ale vzhledem jenom k těm úkolům, které jsem zajišťovala. Hmm. Věděli vaši kolegové, potažmo, žáci, potažmo jejich rodiče, že mají vedle sebe tu malou Adélku z babičky? Nebo jste to tajila, až když na to náhodou někdo přišel? Hmm, já jsem to dost nechtěla jsem, ale ono se to vždycky někdo to někde od někuď přines, no a vždycky se to tak nějak jako, ale tak jako přešlo to, no, no dobře, tak teď, teď se podívejte, ano, jsem to já, jo. <laughs> skončilo to. Hmm. Co vaše rodina? Vy jste se potom vdala? Měla jste děti? Máte děti vnoučata? Měla jsem dceru. Tak a mám dceru, ne? Měla jsem... <laughs> mám dceru a ta má tři děti, takže mám tři vnoučata. už jsou velcí. <laughs> a máte i pravnoučata? Ne. A zatím ne? Chlapečkové se nějak k tomu nemají zatím. <laughs> <laughs> a ta nejmladší... Ta vlastně dostudovává teď architekturu, takže... Mm -hmm. A nikdo, takže se, ne a nikdo se nevěnuje herectví nebo podobné profesi. Ne, ne, ne. I když bych řekla, že jako doma, doma jako k takovému tomu legrácek a podobně, jako jsme náchylní. Jo, jo, máte to v krvi trochu. Jo, je to a na nějak. <laughs> jako vždycky se snažíme to všecko tak nějak trochu přejít do telegrace, že vlastně jako zase tolik neděje, i když se třeba děje. Váš strýc, pan Dušek, který vás vlastně objevil a ukázal panu Hašlerovi, byl barandovský architekt, pro řadu filmů, mm. takže pracoval asi na řadě filmů, kterými dnes známe jako Filmy pro pamětníky. Vyprávěl vám třeba někdy o něčem nebo? Ne. ne. My jsme se zas tak nestýkali. Mm -hmm. Ne. Tak. Jako on se k tomu dostal tak, že můj tatínek strašně rád fotografoval. Jako když jsem se narodila, tak to je jak Čapkova, která k dášeníka rostla. Takže to je jako den po týdnu. tuška rostla. Mám z toho tři alba, jako opravdu, dokud měl na to čas, pak už ne, že? Ale on dokonce jako zvětšoval ty fotografie, jako věnoval se tomu, takže také rozesílal ty svoje fotografie na Velikonoce, na Vánoce, když přál. Takže ten stric měl v kapse tehdy mojí fotografii. Takže mm -hmm. původně to bylo tak, že když Hašler scháněl Děti. tu adelku, mm -hmm. tak on říkal, počkej, já mám v kapse jednu netež, jo, tak Mimochodem, ti ukážu. Tak. <laughs> Tak ukázala, on říká: No, tak tu chci zítra vidět a už to začalo. A to se říká být ve správný čas na správném místě. Ono to fakt platí, ano. že? Jak málo stačilo. Mě zaujala ještě jedna etapa vašeho života, teda dvě věci. A to je, že jste byla sokolkou už v mládí a pak i později. A potom, že jste část svého života, byť krátkého, prožila v Egyptě. Mhm. Jak se to stalo? No, to sokolství bylo tím, že když bylo po revoluci, tak mě už, já jsem dělala klasický balet, chodila jsem k Madame Zabilové a jako líbilo se mi to, ale v těch deseti letech už jako, už jsem neměla tu touhu teda jako vystupovat někde a podobně. A začal Sokol. A kamarádky ze třídy, měly rodiče Jedna měla maminku, která tam byla cvičitelka. Takže s nadšením jsme chodili do Sokola. A je pravda, že e, ta je, naše cvičitelka, ta s náma ty, také v, v neděli dělala různé besedy. A také s náma chodila do Národního divadla. Mm. Takže na bydýlko nahoru. Takže já jsem v těch deseti, jedenácti, dvanácti 13 letech viděla vlastně z Národním divadle, co si dítě může vidět, balety, činohry. No pak Sokol zavřeli hmm. a když ho obnovili, tak jsem si řekla, já to musím to k Sokolu vrátit. Protože já bych se jinak bývala, nedostala někam doma tři malé děti, se mnou rodiče nemohli chodit večer do divadla. Hmm. Že? Ať jsem byla starší, že jo. Měla bych už tu možnost mít, tak ne, že zařídili taky, taky jsem byla s nimi, samozřejmě v Národním a tak, ale byly to výjimky, že Když to takhle jsem k tomu přišla, tak jsem si řekla, že to Sokolu vrátím. Hmm. No a jako cvičitelka už jsem byla zase sebe věku, kdy jsem si říkala, tady už se teda nepředvedu. <laughs> tak jsem to vzala po té stránce takové kulturní, vzdělavatelské. Takže jsem pak pracovala v jednotě, že jsme s kolegou dělali takové večery pro seniory. On <hý> přived do Sokola muziku Dolinu, což byla taková cymbálovka, která ale pak Dovedla hrát kompletně všechno. <laughs> Takže mě, když jsme dělali nějaký ten program, tak byli schopni nacvičit jako něco z první republiky a podobně, hmm. abychom to jako přiblížili. Takže jsem se vlastně uplatnila v Sokole, pak jsem začala dělat ty jako proslety třeba, jsem se dostala do komise pro průvody, hmm. takže jsem měla na starosti řazení všech žup a těch sokolských z republiky, buď na václavském náměstí, pak jsme to umístili, kde se dalo, hmm. kde nám to dovolili. Takže jsem se pak věnovala v sokole téhleté vzdělavatelské činnosti. Hmm. No a ten Egypt, tam to vzniklo, takže váš manžel byl. Manžel byl stavář, mm -hmm. mostář. A dohlížel na stavbu? A on, on byl projektant a prakticky, protože pracoval ve stavbách silně za železnic, tak i chodil na ty stavby, že jo, kontroloval stavbu, tak se dostal. Do Egypta vlastně tam jsme stavěli gizabrič, nebo my jsme nestavěli, stavěli samozřejmě v Čani, ale dozírali jsme na to, aby to šlo podle projektu, že jo. Mm. Takže tam, a to byl ten že... most přes řeku Nil? Ano, pyramidem. gizabrič, mezi Káherou a, a pyramidama. Mm -hmm. A vy jste tam teda se na čas, na čas, dobu nějakou dobu odstěhovali? Takže manžel napřed odletěl. A asi za půl roku jsem s dcerou za něm letěli. Mm -hmm. No A protože jsem tam nechtěla být nečinná, tak já jsem tam šla učit a šla jsem učit na první stupeň. Jako. <laughs> Takže moje první zděšení bylo ve škole, že jsem řekla, Ježíš Maria, když za tu hodinu nic neuděláme, Zvyklá jsem byla na ty osmičky devítky. Mm -hmm. A tady ty prvňáci, druháci, třetíáci nejvíš, no. Ale takže jsem celou dobu tam učila. A to byly děti českých zaměstnanců ambasády? Děti nebo? zaměstnanců ambasády, obchodního oddělení a tehdy byli ještě vojenčtí poradci tam. Mm -hmm. Takže z těchto těch tří složek se ten první stupeň jako naplnil. Co vám ten Egypt dal? Co, vás, co vám ukázal? Bylo něco takového unikátního, Uchvacujícího? No tak samozřejmě, když jsem po všech těch vykopávkách, byla jsem dole v Luxoru, že jo, mm -hmm. všecko, co jsem mohla, tak to jsem si prohlídla, muzea a podobně. Ta historie mě zajímala, mě to, ano, to, co to, to jsem měla ráda, tak co šlo, tak to jsem viděla. Pak jsem to zužitkovala, že jsem to zase mohla tady doma <laughs> předvádět, že jo. No, jinak, no, poznala jsem, poznala jsem vlastně tu Afriku taky z jiné stránky. Hmm. Poznala jsem toho víc, když jsme tam byli vlastně dva a půl skoro tři roky. A ne jako klasický turista. A ne že? jako že bych teda hmm. vjela jenom, jenom na nějakou tu exkurzi nebo jenom na ten pobyt u moře nebo podobně. Hmm. Bylo něco, co vás zaujalo, zarazilo, uchvátilo, co my třeba nemáme možnost vidět nebo zjistit? Tak když jsme navštěvovali e, domovy těch inženýrů, kteří nás pozvali, tak samozřejmě to bylo zvláštní. Nikdy neukázali svou manželku. Ať nás pozvali jako rodinu, takže my jsme přišli jako. Někde s dcerou, to bylo, když to bylo někde odpoledne na nějaké plantáže a, a to tím, že jsou muslimové a že ty ženy berou trošičku jinak? Úplně jinak. Mm -hmm. Zkrátka, ale zajímavé zase maminku, ano. Mm -hmm. Jako matku rodu. Ten pan inženýr jako maminku předved, všechno ukázal doma. Samozřejmě už měli normální WC a podobně, což <laughs> jako, tam normálně zase tak nebylo. Ale tu manželku ne. Tak to mě teda, to mě zarazilo. Hmm. Ale zase se k nám chovali nesmírně, jako bych řekla, vstřícně. Hmm, hmm. Chtělo se vám pak vracet po těch téměř třech letech? Nebo byste řekla, tady bych i uměla žít dál? Ne, ne, ne. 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 Ráda jsem se vrátila. Ráda, ráda jsem se vrátila. Bylo tam hezky. Měli jsme se tam velmi dobře, ale... Ráda jsem se vrátila domů. Já nejsem ten typ, který by mohl žít jinde. Já jsem měla problémy, když na úvazek jsem musela nastoupit do Broumova, tak jsem proplakala každý film, který jsem navštívila, protože před filmem byly takové jako kulturní nějaké krátké filmy a vždycky tam dali hračany, a před nimi ta rozkvetlá třeši nebo jabloň, nebo co to bylo. Tak to jsem si tam proplakala, ty dva roky, co jsem byla v tom pohraničí. Mm -hmm. Tak ty jsem tam teda jako toužila jsem po té Praze. Příroda tam byla krásná. Mm. Ale... Doma je doma. Já jsem toužila po té Praze. Dneska si říkám úplně... Hloupě jsem to užila, by tam bylo krásně, vzduch tak byl krásný, ne? V souvislosti s filmem Babička, tak se vás musím zeptat, co vy a vaše babička nebo babičky byly aspoň malinko podobné té filmové? Ale takovou tou střícností bych řekla, že ano. Mm. Tatínek, když se rozved, tak povolal tatínek, byl z jižních Čech, mm -hmm. z hospodářství. Měli sice jako, hospoda u toho byla, a pole u toho byly, lesů u toho byly, všecko. Ale <totipra> tatínek zkrátka chtěl studovat, chtěl jít dál. Nechtěl tam zůstat, no a jediná možnost byla, byla ta vojna, mm. aby mu to zaplatili, protože rodina na to neměla... Babička měla osm dětí, ale stáří se dožilo jenom pět. Mm -hmm. A tehdy tatínek, když se rozvedl, tak si maminku povolal do Prahy, abych nebyla doma sama. Že jo? To je jako... No tak to teda bylo hezké. Babička byla hodná, ale Prahu neznala, ale já jsem jí tehdy jako všechno ukazovala, no <tějí> Taky jsem se taky asi předváděla. Když jste pak e, točila, nebo při, mezi tím točila a pak jste viděla ten film, přála jste si mít takovouhle babičku nebo jste si říkala, tak mám svoji nebo svoje? Ale tak já jsem si nemohla stěžovat. Já jsem hmm. měla vlastně babičku, svou babičku v tom Freelandě, hmm. pak jsem měla babičku tatínku, maminku a pak jsem měla ještě babičku druhé maminky, takže babičky. já jsem měla tři babičky. Ano. A, a všechny tři se předháněly, jako co by mě dobrého, protože já chudinka jsem byla z rozvedeného manželství, ale jako... Byly na vás pyšné a chlubily se tím, že jejich vnučka hraje tu slavnou ale roli? Ale tak mám ten dojem, že se nikde nechlubily, že jako Vždy. my nejsme nějak rodina, která by se někde chlubila, ne? No tak hmm. když na to přišla řeč, tak samozřejmě hmm. se tím jako tak nějak netejili, že by to bylo jako pase, hmm. že by se o tom nemělo mluvit, ale rozhodně to nehlásali teda do okolí. Oh, to určitě ne. Panětko? Když jsme na začátku prozradili ten váš úctyhodný věk, tak se musím zeptat a to bude diváky zajímat. Co vy pro sebe děláte, že tak skvěle vypadáte. Kromě toho, že jste měla ráda ten pohyb a byla ta Sokolka. Ale co třeba nějaký kosmetický salon, oblíkání, strava. Do kosmetického salonu jsem ne. ještě nikdy nevyšla. Dokonce. Aha. Ne. Um. Mám ráda pohodu. Humor. Humor, ano, ten, to je, ten je šťáva života. Přesně. Humor, pohodu. A jako poučila jsem se, že člověk nemůže mít všechno. A když se podíváte vy jako kantorka, na ty dnešní problémy škol a školství, šla byste vy zpátky ještě učit? Za těchto podmínek ne. Ne. Takže chápete většinu těch učitelů a chápu, lidí. Ne, chápu, chápu. Hmm. Mně by vadilo už jenom to, aby mi někdo seděl ve třídě a překládal to některým dětem. Hmm. Myslíte si, že ta inkluze není úplně to, co... Protože to, to, to vlastně můj. i často může poškodit samotný... Podívejte dítě. se, dítě potřebuje chválit. Hmm. To dítě se těší na pochvalu. Můžete pochválit žáka, kterého tam dostanete do třídy. On na to nemá. On hmm. za to nemůže, že na to nemá. Hmm. Ale kdyby byl ve třídě, co jsme zařídili my, zvláštní škola, a byl mezi sobě rovnými, ano. tak se té pochvaly může dočkat, protože v něčem vynikne. Hmm. On nemusí umět druhou odmocninu, on nemusí umět, já nevím, uh, trigonometrii a já nevím, co. On se naučí to, aby si uměl vydělat peníz, aby uměl hospodařit s penězi, hmm. aby uměl počítat. Aby, aby se, se uměl podepsat, na něco, ano. napsat hmm. dopis a přitom vystačí v životě. Hmm. A je spokojený. Hmm. A my ho vrhneme do třídy, kde samozřejmě jsou jak ty nejnadanější děti, tak i on. On se hmm. nikdy té pochvaly v té třídě nemůže hmm. dočkat. Já máte, to nechápu. Máte pravdu. Měla jste nebo máte, paní Jitko, nějaký třeba profesní nebo soukromý nesplněný sen, který jste si říkala, to bych ještě ráda? Je něco takového? Ani ne. Takhle jste spokojená s tím životem, jak jste ho prožila do posud? Ano. To je hezký. Nemůžu si naříkat. Mm. Co jsem viděla? Viděla jsem, učila jsem si. Vím, že co jsem měla ráda, mnohé už nemůžu. Už si nezaližu. <laughs> jsem byla <žovala> ráda. <laughs> jo, už jako některé věci nejdou, ale beru to tak, jako Takový je život. Mm. Nic proti tomu neudělám. <laughs> nic, si ne, nic si nevymůžu, ne, jsem spokojená. No, já vám přeju za nás za všechny, abyste byla spokojená. Přeju hlavně zdraví. Ků. Moc si vážím toho, že jste přišla. Bylo to s vámi moc hezký povídání a, a zkrátka dobře mnoho energie. No, já nevím, jak... Což no, by mě nějaká energie. Stoprocentně. procentně. Děkujeme, že jste byl naším hostem. Já také děkuji. Bylo to hezké popovídání. Nesklamal jste mě. Děkuji. <laughs> tak to byla Adelka z babičky, paní Jitka Viktorinová. Líbil se vám tenhle rozhovor? Dejte mu like a přidejte komentář. A abyste nepřišli o další skvělé rozhovory, odebírejte náš kanál Face to Face.